Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na další přednášce k aktuálnímu dění. Dnes tedy je tématem eufemisticky řečeno ostře sledovaný region Donbas. Vlastně pozvali jsme si redaktora Hospodářských novin Ondřeje Soukupa, aby nám něco pověděl o historii, současnosti a perspektivě vlastně tohohle teda těžce zkoušené oblasti. Takže předávám slovo. Děkuju. Dobrý večer. Já jednak děkuju organizátorům za to, že si mě pozvali, a děkuju samozřejmě i vám za to, že jste si našli čas a přišli si poslechnout něco, co asi není úplně jako zábavného. Já se jenom vlastně krátce představím, a proč vlastně jsem tady právě kvůli tady tomu tématu. Já jsem vlastně celý život se profesně zabývám Ruskem, Ukrajinou, státy bývalého Sovětského svazu. Ať už jsem pracoval pro Rádio Svobodná Evropa, v archivu, nebo potom pro Ministerstvo zahraničí, pro Člověka v tísni teďka. Už posledních 12 let jsem teda novinář. A já jsem na Donbas začal jezdit někdy začátkem vlastně tisíciletí, někdy kolem roku 2000-2001. A dost mě to fascinovalo, protože to samozřejmě není jako úplně nějaká jako turistická destinace, jemně řečeno. A současně jsem si říkal, že to je jako hrozně zajímavý region v tom smyslu, jak se vlastně historicky vyvinul, co se tam stalo prostě po rozpadu Sovětského svazu v roce 1991. A často mě napadalo takový ty srovnání třeba, já nevím, s Ostravskem nebo severními Čechami, byť tedy samozřejmě je to jako rozměrově jako někde úplně jinde. Jenom aby jsme teda... Tohle je teda mapa, jako ty tmavě žluté, tak to je ta Luhanská a Doněcká oblast, tohleto, ale vlastně samotný Donbas, tedy rozšifrováno Donbaský uhelný bazén, uhelná pánev, tak je vlastně širší, ono to jde vlastně tady někde už od toho Charkova a zasahuje to i na Rusko, do Ruska, tady zhruba takhle, tady ten kus ještě patří do té uhelné pánve, jak samozřejmě všichni víte, to je oblast, která vlastně vznikla, nebo která tak, jak vypadá dneska, vděčí za to tomu, že se tam našlo černé uhlí, velmi kvalitní, a i železná ruda, takže už vlastně v roce, kolik to bylo, 1721, car Petr I. Velký vlastně vydal první edikt o těžbě vlastně uhlí u Lisičansku, což je tady takhle nahoře někde. Ale jinak do té doby to byla vlastně step, která různě patřila pod Rusko, pod Záporožskou Seč, takové ty ukrajinské různé státy, ale chvilku také ovládali krymští Tataři, a byl to takový trošku jako divoký západ, v tom smyslu, že tam vlastně nebyly žádné pořádná větší města, spíše tam byly kozácké opevněné stanice,
A současně tam ty lidi jako obdělávali pole okolo, ale byli prostě podobně jako, já nevím, u nás známí psohlavci prostě měli nějaké výhody, protože kdyby byla válka, tak oni tedy nastoupí do zbraně. A až teda v... mezi čím se tady samozřejmě ještě jako různě bojovalo právě, kdy ruské impérium za právě Petra, za Kateřiny Velké vlastně začalo ovládat tedy ty východní a jižní části Ukrajiny dnešní. A teprve až v tom 19. století se to začíná opravdu jako rozvíjet průmyslově. A přichází jistý podnikatel britský John Hughes, který vlastně dostal patent od cara, naložil veškeré vybavení, myslím, že to bylo na 8 nákladních lodích, dovezl to až tedy k tehdejší vesnici Alexandrovka a vlastně postavil tam první železárny a současně teda i důl, takže to město, které vzniklo vlastně kousek od té původní Alexandrovky, tak až do roku 24 se jmenovalo Juzovka, a právě v tom ruském přepisu prostě a anglického příjmení Hughes. A což mi taky došlo asi až jako po dlouhý době, že jsem říkal furt, jako jaký Jouza nebo Just, co to má být. A to byl současně, a to město potom teda se jmenovalo Stalino až do roku 61 a teprve v tom roce 61 získalo dnešní název Doněck podle místní říčky, no, řeky v zásadě, Sieverský Daněc. A tohle to byl prostě velmi častý způsob, nebo jako ten zahraniční kapitál vlastně stál za tou industrializací. V Mariupolu ty přístav a zase další železárny, tak to zase byl francouzský kapitál, byly tam myslím, že i nějaké německé fabriky a tak dále. A to samozřejmě ten region neuvěřitelným způsobem změnilo. Jestliže před koncem 19. století se odhaduje, že vlastně na Donbase žilo nějakých 100-200 tisíc lidí, tak už před válkou tam bylo přes milion. Změnilo to samozřejmě i etnickou skladbu, protože ty původní vlastně ukrajinojazyční kozáci, tak se stali samozřejmě menšinou, protože přicházeli tam pracovat do těch dolů lidé prostě z celého ruského impéria. A velmi se to samozřejmě tedy jako měnilo, stavily se železnice. A co je také důležitý, že vlastně tím, že se takhle radikálně změnil prostě využití toho kraje, tak ty města z velké části byly stavěny právě okolo továren, které byly okolo právě naleziště toho uhlí, aby se to nemuselo někam dál vozit. A těch skutečně jakoby starých měst tam je jako pár, jako vlastně, no, co tam je, Mariupol je dobře, tak ten je ještě jako z nějakého 17. století, ale to je, protože je to přístav a byla tam třeba za Kateřiny Velké, tam vlastně byla vysídlená velká skupina etnických Řeků, kteří žili do té doby na Krymu, takže ono se to celé vlastně měnilo a po nástupu, teda po vítězství bolševiků, po roce 1919-21, když končí teda občanská válka, tak přirozeně to je region, který je pro Sovětský svaz nesmírně důležitý, protože právě že ta tendence k té industrializaci, prostě čím více prostě ocely vyrobíme, tím prostě se ten komunismus přiblíží.
Takže tam docházelo opravdu jako k mírně bizarním i jako bizarnímu vývoji. Já jsem se to bych chtěl demonstrovat na příběhu Alexeje Stachanova, tak vidím, že tady se tolik lidí, kteří by si nepamatovali to jméno, asi v sále jako nesedí. Takže jenom připomenu, prostě byl to horník, který jednoho krásného dne prostě začal vylepšovat ty postupy a prostě údernickou prací prostě se z něj stala jakoby ikona nejenom Sovětského svazu, ale že po válečném Československu také byly prostě pokusy o tohleto stachanovské hnutí tady nějakým způsobem prosazovat. A skutečně jeho sochy prostě byly všude. A přitom je to neuvěřitelně bizarní příběh. A já, když jsem se na toho jednou ponořil před pár lety, tak jsem prostě si myslel, že to snad nemůže být pravda. Ale je. To byl člověk, který prostě byl právě z tady té východní Ukrajiny, z vesnice, měl vychozené tři třídy základní školy, pak prostě nastoupil na šachtu po armádě a psal se rok 1935 a takže začínají pomalu ty stalinské čistky. Ten důl, na kterém on pracoval, patřil takovým jako ne úplně jako ideálním. Ředitel té šachty jako měl takovou jako obavu, že ještě chvíli a bude prostě zatčen za sabotáž a podobně. A Stachanova slyšel nějaký jako místní šéf vlastně komunistické strany na té šachtě, jak prostě někde večer, možná ani ne úplně střízliv, říká, hele, ale jako teď prosím tě, když by se mi jako trochu pomohlo, hele, tak já ty vaše normy prostě udělám 10x klidně. A celý to bylo v zásadě o tom, že podle těch norem ten horník vlastně si musel připravovat i tu jako výstuž, vlastně i to vytěžené uhlí jako odstraňoval a tak dále. No, takže se nakonec dohodl právě šéf té komunistické buňky tam s ředitelem šachty, vzali si k tomu i reportéra nějakých místních jako hornických novin. No a milý Stachanov prostě za jednu noc, nebo za jednu směnu vytěžil 102 tuny uhlí, což bylo 14x víc, než je denní norma. No, tehdy byla. Díky tomu, že tam byl ten reportér, ten tak to jako nafotili, dali to do těch novin, ty noviny jako pečlivě jako poslali do Moskvy na ministerstvo uhelného průmyslu a tam vlastně usoudili, ježiš, to je bezvadný nápad, tak vlastně z něj udělali ikonu. To bylo jedno, že o asi 2 týdny později na sousední šachtě jiný horník vytěžil asi 250 tun a největší rekord byl nějakých 600 tun za směnu, což je teda jako dost obtížně uvěřitelné číslo, ale tak. Ale jako jména tady těch horníků, to už nikdo nevěděl. Takže ze Stachanova prostě se stal hrdina, vlastně napsala o něm celosvazová pravda, že jo, a začal, chodil na jako přednášky a tak dále, prostě začalo to hnutí a sám Stalin vlastně říkal o tom, že prostě pracujeme, nebo žije se nám lépe, žije se nám radostněji, protože kdyby se nám žilo hůře, tak by nemohla přece být tak krásná věc, jako je stachanovské hnutí. No, a to, co ovšem se v Sovětském svazu jako moc neříkalo, tak, že samotný Stachanov nebyl úplně jako ideální jako vzor pro komunistickou mládež, protože on vlastně, když mu se to na něj začalo hrnout, dostal
dostal svůj domek vlastní, jo, že předtím měli pronajatý nějaký pokoj s tehdejší družkou a dvěma dětmi. A tu družku taky okamžitě opustil, jakmile se prostě dostal koně. Jo. Prej požadoval teda bílého hřebce, nakonec se teda spokojil s Grošákem. A okamžitě se jako namluvil si nějakou holku, která se stala následně, já to tady někde mám potom, jak ona se jmenovala, jo, Galina Bondarenková, a což jako byla pohledná energická dívka. Jediný zásadní problém bylo, že jí bylo 14. Stachanovi bylo nějaké 25. A, no ale ona měla nějaké poměrně jako aktivní rodiče, kteří jako usoudili, že jako 14, no ale zase je to hrdina prostě socialistické práce a zjevně jako se mít špatně nebude. Takže to nějakým způsobem vlastně sfalšovali její rodný list, takže jako, že už jí je 16 a všechno. No, další problém byl samozřejmě, že ono se mu taky jako přezdívalo Stakanov, protože jako do těch stakanů se jako díval poměrně jako často a rád. No nicméně byl to prostě taková ikona, že si ho povolali do Moskvy a nejdříve mu svěřili nějakou šachtu, jakože byl zástupce ředitele někde v Kazachstánu, po asi 8 měsících pochopili, že jako ne, že se třema třídama základky fakt prostě nemůže řídit jako takovejhle podnik. Takže oni ho potom přesunuli na ministerstvo právě toho uhelného průmyslu, kde byl jmenován šéfem odboru pro odměňování. No v zásadě jako šlo o to, že on prostě potřásal těm dalším prostě horníkům, když jim dával vyznamenání, tak jim prostě potřásal rukou a tím jeho práce de facto skončila. Měli velmi pěkné bydlení, bydleli v takzvaném domě na nábřeží, to je přímo jakoby naproti Kremlu, to bylo jako stalinská vysoká stavba, kde vlastně žila půlka ústředního výboru a různí ministři a tak dále, spisovatelé slavní, Jurij Trifonov o tom napsal krásnou knížku. A sám Stachanov prostě patřil k takové té jako zlaté mládeži, nebo prostě té elitě. Mimo jiné se velmi přátelil se synem Stalina Vasilijem, což byl teda taky člověk, který jako měl k alkoholu více než vřelý vztah. Takže Stachanov byl několikrát prostě, já nevím, jo, třeba jednou byl vyveden z hotelu Metropol, to je jedný z takových úplně jako nejluxusnějších tehdejší staveb, protože prostě se pokoušel v opilosti lovit rybičky v místním bazénku a různě střílel po ptácích na své dače prostě z pistole a tak dále. A tohle to všechno, a vlastně už se téměř přestal jako objevovat na té veřejnosti. Na té veřejnosti byl pořád akorát tady ten prostě portrét, když mu bylo těch, já nevím, 24. A ovšem po smrti Stalina a nástupu Nikity Chruščova, tak ten prostě v rámci tažení jako proti i třeba právě synovi Stalina Vasilijovi, tak prostě říká, cože to dělá? On je v Moskvě? No tak to ne, tak to zpátky na Donbas. Tam ho nejdřív taky nechali ještě na nějaké jakoby funkci, jenže pro něj to byla osobní tragédie, protože manželka s dětma rozhodně odmítla opustit Moskvu, jakože kvůli tomu si ho nebrala, aby prostě se zase stěhovala zpátky. A on se tam opravdu jako začal pít jako první ligu, takže v finále v nějakém roce 60 právě místní novinář, který potom o tom napsal knížku, ho objevil, že vlastně žije v takové jako úplně vybydlené místnosti polorozpadlého domu a de facto tam nemá vůbec nic a prostě těžký alkoholik.
tak ho ve finále nějak dostali do domova důchodců, protože on měl už jako pokročilou sklerózu, prostě z toho alkoholu, jako změklý mozek a tak dále. A ještě v tom, a to já jsem mluvil s člověkem, který jako si to pamatoval, že on jako pionýr v nějakém tom té první třídě vlastně skládal pionýrský slib do rukou právě Alexeje Stachanova. A vzpomíná, tam prostě seděl takový jako dědeček, takhle se mu jako klepali ty ruce a jenom tak jako pokyvoval. Říká, ale vůbec jsem vlastně jako nevěděl, jestli nás vnímá nebo ne. Takže to je příběh Alexeje Stachanova, který jako ukazuje i jako jednak tu důležitost toho regionu a taky, co to samozřejmě dělalo s těma lidma. A teďka se... prostě byl to region, kde kam lidi opravdu chodili za prací, kde byly ty platy poměrně velké. No, to je zase podobně jako tady u nás prostě na Ostravsku. Ovšem samozřejmě spojené s jako velmi tvrdou prací, nebezpečnou prací. Průměrná délka dožití u mužů byla kolem 60 let. A dokonce v některé, ještě na konci Sovětského svazu to bylo myslím, že 58, což je prostě jako naprosto šílené číslo. A taky další jako věc, která je docela důležitá, že část vlastně populace tvořili lidé, kteří měli nějaký problémy se zákonem, protože v Sovětském svazu existoval trest, říkalo se tomu chemie, ale v zásadě pro takové ty, já nevím, neplatiče alimentů, prostě bouračky s nějakým následkem smrti a tak dále, tak oni byli odsuzováni nikoli do vězení, ale vlastně k nuceným prací, což znamenalo, že oni vlastně přes den pracovali v nějaké úplně normální fabrice spolu s civilními zaměstnanci a akorát na večer chodili vlastně do takových kasáren, který vlastně přes tu noc nesměli opouštět. Často ti lidé, když si to teda odkroutili, tak vlastně tam zůstávali a tím pádem jsou prostě, já když jsem teďka byl vlastně před měsícem ani ne v Mariupolu, tak se mě právě známí ptali, jako kde bydlím, v jakém hotelu. Já říkám, jsem si našel jako byt, jsem si pronajel na týden. A on říká, no ale prosím tě, není to ve 13. rajonu, jako. Říká, ne, a co je 13. rajon? Říká, no 13. rajon, tam se právě dostávali byty ty lidi, kteří prostě skončili trest a nechali se upsat nějakých na 5 až 10 let prostě v té fabrice, takže říkali, hele, to pořád jako, to jsou jako místa, kde po setmění úplně nechceš chodit sám. No a my jsme se teďka obloukem dostali do 90. let a současnosti. Ostatně tady ten chlapík vlevo z vašeho pohledu, Viktor Janukovič, který to dotáhl až na prezidenta, tak ten člověk, který měl jako v zásadě jako byl třikrát souzený, včetně prostě nějakého loupežního přepadení a myslím, že tam jako, to se myslel nepotrdilo, jako že skupinový znásilnění. A když jste si o něm třeba ptali, jako se bavili s těmi místními lidmi, tak on říkal, no jo, no tak to je, víš co, on je tady z té, odkud on to byl z Horlivky, to je normální, hele, to je každý druhý chlap, prostě jako měl nějaký problémy se zákonem, to je prostě se v pátek večer ožereš, no a pak se prostě v pondělí ráno probudíš prostě v celé předběžného zadržení, to je jako, to je normální, jako to prostě za to, jako je náš, je tady odsuď. Ten druhý, Rinat Achmetov, člověk, který je asi poměrně bez problému nejbohatším Ukrajincem, tak ten je taky z Doněcku, má taky za sebou velmi jako pestrou minulost. On
se vyučil řezníkem a na konci Sovětského svazu vlastně vedl jeden z takových jako, vlastně velkou obchodu s masem, tak abych to zjednodušil. A pokud si pamatujete, co jako před rokem 89 v Československu znamenalo mít jako kamaráda nebo dobrého známého řezníka, tak asi chápete, že je to velmi lukrativní pozice. A on patřil, jo, on nebyl přímo nějaký mafián, ale rozhodně na ně měl kontakty, rozhodně s nimi obchodoval a využíval prostě svých tvrdých loktů. A třeba on jim vlastně pozvedl místní fotbalový klub Šachtar Doněck, ale do pozice prezidenta se dostal tak, když předchozí majitel Achat Bragin zahynul během výbuchu VIP lože, prostě během fotbalového utkání, protože tam někdo prostě jako nastražil bombu s asi 200 kg výbušniny, takže z toho člověka opravdu nezbylo téměř nic, identifikoval jeho podle zástupního prstenu. A ten rozpad Sovětského svazu, ono už ke konci Sovětského svazu to nebylo Bůh ví co. Jestliže předtím tyhle ty hornické regiony byly jako preferovaný, byly mnohem lépe zásobovaný, tak už prostě tak někdy okolo roku 86-7 ta sovětská ekonomika začala jako kolabovat natolik, že už nedokázala zabezpečovat ani jako ty základní potraviny. A rozpadem Sovětského svazu se to celý ještě výrazně prohloubilo. My si to jako nedovedeme úplně představit, protože ta naše transformace po roce 89 je jako zejména v porovnání se státy bývalého Sovětského svazu prostě jako růžový hollywoodský film, procházka růžovým sadem a tak dále, jo, protože v těchto zeměpisných šířkách došlo k obrovskému socioekonomickému propadu, hyperinflace během asi 2 měsíců absolutně zlikvidovala jakékoliv úspory, protože dosahovala prostě i 100% denně. A ti lidé, kteří jako si měli třeba nějaké celoživotní úspory, jo, jednoho známého, který si takhle šetřil na Žigulíka, říkal, že už měl jako 2/3 našetřeno a pak prostě během 3 týdnů zjistil, že veškeré ty jeho úspory mu stačí tak jako na kafe mlejnek. A v tomhletom prostě jako zuřivým chaosu, kdy každý přežíval, jak to šlo, tak právě Rinat Achmetov se stal postupně taky v rámci prostě nějakých těch mafiánských válek, kdy většina jeho konkurentů jako nezemřela stářím v posteli, ale násilnou smrtí, tak se stal takovým jako šéfem skutečně celého toho regionu, hlavně teda té Doněcké oblasti, která byla bohatší. A souběžně vlastně on sebou táhnul i Viktora Janukoviče, člověka, který byl prostě vůči němu naprosto loajální a který vlastně zabezpečoval tu jako politickou loajalitu jak vůči Achmetovovi, tak vlastně jako jak těm doněckým prostě kápům zajišťoval politickou sílu. A dělali to poměrně jako jednoduše, leč efektivně. Oni hráli na takovou tu regionální kartu. Prostě jo, my jsme tady ty horníci z toho Doněcku, my tady prostě těžce dřeme, my vyděláváme ty peníze. A tam v tom Kyjevě jako za naše peníze prostě jako tam
ty študáci prostě studujou a prostě teď my držíme celou tu Ukrajinu jako nad vodou a oni by na nás prostě furt vymýšleli nějaké jako věci a zaváděli ukrajinštinu jako státní jazyk a zakazovali nám ruštinu a tak dále. Což mimochodem byl, jako dneška, že to zaznívá, jakkoliv ten argument byl od začátku vlastně jako absurdní a v zásadě to byla jako cynická jako manipulace politickým životem. Já jsem kdysi právě, jako když jsem začínal jezdit, kdy tak okolo roku 2002, to byl ještě prezident Leonid Kučma, tak jsem se bavil s jeho jako jedním z hlavních jakoby politických konzultantů. A protože to bylo off record, že já jsem ještě nebyl novinář, tak on mi to vlastně jako řekl celý jako na to, kde on říkal, no ne, tak to je v pohodě, prostě v okamžiku, kdy jako potřebujeme, aby ten parlament jako neprohlasoval nějaký zákon, který by byl jako nám nepříjemný, tak my řekneme někomu, aby vnesl prostě zákon o statutu ukrajinštiny jako jediného státního jazyka a v ten okamžik máme na 2 měsíce úplně klid. Protože parlament nebude řešit nic jiného. A pokud vás to potom bude zajímat jako víc, tak samozřejmě se můžeme k tomu vrátit, protože tohle byl skutečně způsob, jako oni hráli na tu identitu, na to spojenectví s Ruskem a teda ve skutečnosti. To byl jenom způsob, jak si uchovat moc a dotace ze státního rozpočtu, které byly obrovské, a zajistit, aby jako se Achmetovi a jeho společníkům nějakým způsobem dařilo, jakkoliv jako ostatní z toho neměli jako naprosto nic a ten kraj neustále chudnul. A já bych to chtěl ukázat na příkladu takzvaných kopanek. Jo. To jsou vlastně samošachty, který, protože to uhlí kvalitní je relativně blízko povrchu, třeba 12-15 metrů. Takže ti lidé, a teďka ty šachty se postupně zavíraly, protože jako většina z nich pamatovala fakt ještě ta 30. léta a už tam prostě nebylo co těžit. Jenže problém byl ten, že když se zavřela šachta, tak celý to městečko, to mohlo být třeba 20 tisíc lidí, jo, tak prostě najednou nemělo vůbec žádnou práci a co hůře, nemělo čím topit. No, a zima je tam jako na té stepy opravdu jako nepříjemná. Jo, protože předtím měli deputátní uhlí, plyn tam zavedený nebyl a nejbližší lesy byly třeba 50 kilometrů daleko, jo? Takže taky si jako nezajdete pro dřevo. A takže když jsme tam tehdy byli poprvé, to byl tak nějaký rok 2004-2005, tak to v zásadě začínalo. A oni se stavili opravdu takovýhle prostě, tohle je třeba relativně ještě velká, jako, ale prostě byli, jsme viděli u chlapíka prostě normálně ve dvoře, byla vykopaná prostě něco jako studna, no, prostě tam se jako zalezlo a jo, a vevnitř to vypadalo takhle. Ten člověk jako ležel, já jsem tam byl tenkrát se štábem České televize a kameraman jako absolutně odmítnul do toho vlíz, protože říkal, já mám klaustrofobii, jako do toho mě nedostane, tak já jsem si vzal tu kameru a vlastně, tak je tam vlastně člověk takhle jako pololežel a měl takovou jako takový prostě bodec kovový a tím to vlastně těžil. Jo. A v tom roce 2004 to ještě fungovalo opravdu pro ty místní. Podél silnic bylo teda vidět i jako takový ty bábušky, jak tam sedí, mají jako ty plastikový kýble a prodávají to, jako to uhlí taky. Jo. Ale v zásadě to bylo, jako primárně to bylo pro ty lidi místní. A o 4 roky později, když jsem tam byl zase, tak už jsem vůbec žádný bábušky neviděl. Jo. A
Tak jsem se právě ptal tam jednoho z těch lidí, co jsme znali z té doby předtím, jako, co jako na vás jako vlítli policajti, protože to samozřejmě celý bylo ilegální. Jo. A zavřeli vám to, řekl, ne, kde pak, naopak, ty se nás teďka hrozně hlídají. A co se to? No, tak mi vysvětlil, že vlastně většina těch šachet, těch dolů byla v mínusu. Jo, dostávali státní dotace, vybíjí jako ročně to bylo několik miliard dolarů, jo, takže celý ten jako mýtus o tom, jak ten Donbas prostě krmil Ukrajinu, tak jako byl v zásadě jako nebyl úplně, jo, krmil určitě několik desítek lidí a krmil je jako velmi dobře, ale jako ten stát z toho jako téměř nic neměl. A tyhle ty ředitele těch státních šachet, protože ty, který byli profitabilní, tak ty samozřejmě už si zprivatizoval Achmetov nebo někdo další. A tak vlastně zjistili, že by vlastně mohli kupovat to uhlí od tady těch lidí, prostě, který to dobývali v takovýchhle podmínkách, zaplatit jim jako poloviční cenu a říct Kyjevu, že to vytěžili oni u sebe a ještě na to dostali dotace. Jo. Takže to je jako ilustrace toho, jakým způsobem ty ukrajinský oligarchové prostě tyli z toho státu způsobem, který jako nemá příliš jako obdoby a ty lidi byli teda na tom jako nesmírně tvrdě biti. A tady ten region se vylidňoval, si pamatuju, jak jsme projížděli, to bylo město Sněžnoje, a tam prostě byly takový ty klasický sovětský cihlový čtyřpatrový vlastně domy panelákový, takzvané chruščovky. A třeba 2/3 oken bylo zazděných. Jo. Protože už tam nikdo nebydlel, tak jenom, aby tam prostě jako nikdo nevlez. Tak to byly prostě věci, které by člověk očekával jako někde, já nevím, v Africe, prostě v nějakých slamech, a to bylo prostě pár tisíc kilometrů jako od Prahy. No a teďka se dostáváme k tomu, k čemu to ve finále tedy přivedlo, protože Ukrajina byla vlastně jako rozdělená politicky i částečně regionálně, částečně podle jazyka, vlastně na tedy ten západ, střed země a ten jeho východ, který jako, oni ty politici samozřejmě to vlastně tu rétoriku hlavně využívali pro svoje vlastní zájmy, jako říkalo se proruský prezident Janukovič, jako ten byl především pro Janukoviče. A jako jestli zrovna mu to jako vydělá víc, že bude jako s Ruskem, tak bude proruský. No, ale nicméně pravda je, že ten stát nesmírně jako oslaboval a to už prostě od nějakého roku 2004, protože on, ještě takový drobná odbočka, v Rusku ta ekonomika je postavená na ropě a plynu. To znamená, že ten, kdo ovládá ropu a plyn, ten ovládá zemi. Konec, tečka. Jo? A ten je prostě suverénně nejbohatší a přesto vlak nejde. Ukrajina má prostě několik jako zdrojů bohatství, ať už je to potravinářství, ale i třeba těžba plynu, jako o tom se třeba taky málo ví, železárny a tak dále. A takže tam se vytvořila taková jako oligarchická demokracie, kdy každý vlastně z těch velkých oligarchů měl svoji politickou stranu a tím se snažil prostě se zajistit, že ty jako jiní ho nesežerou. A to vlastně umožňovalo, že existovala jakási taká svoboda slova
a prostě nezávislá média, teda nezávislá, nebyla závislá na těch oligarších, ale ty měly různé zájmy, tudíž se něco dělo. Probíhaly jakési prostě volby, relativně jako demokratické, nicméně vedlo to prostě k strašlivé degradaci státu, protože ti oligarchové chápali, že když, že prostě jestliže teďka něco mají, tak za dva roky už to jako jejich být vůbec nemusí. Jo? A to vedlo vlastně k té krizi roku 2013, kdy najednou Viktor Janukovič oznámil, že jako nebude podepisovat asociační dohodu s Evropskou unií, čímž, a týden před podpisem plánovaným, čímž vlastně vyvolal ten Majdan, prostě, protože jako opravdu spousta lidí a řekl bych, že dokonce je většina, a to vnímala jako totální podraz. Oni si jako tu Evropskou unii jako ne, že by úplně idealizovali, ale vlastně ten argument jejich vždycky byl prostě, no ale je to aspoň lepší, než co je teďka tady. Jo? Prostě aspoň u vás fungují nějak jako soudy. Jo? Aspoň prostě něco, nějaký zákony platí. Že? Tady je prostě Klondike. Jo? My chceme do Evropy. Jenže problém byl v tom, že samozřejmě na tom východě, odkud tedy Janukovič pocházel, tak to brali jako, že zase ty západňáci, teďka míněno západní Ukrajinu, jo, zapadenci, už jim zase chtějí diktovat. A opravdu v ten roce 2013, na začátku roku 2014, jako tam probíhaly nezrežírované a skutečně jakoby originální vlastně protesty proti tomu Majdanu na podporu Janukoviče a tak dále. No a v jeden okamžik si ovšem toho všimlo Rusko, které se prostě rozhodlo k anexi Krymu a ten původní plán byl vlastně vytvoření celého vlastně Novoruska. Já se zkusím vrátit na tu mapu. Jo. Oni vlastně měli pocit, že by mohli vlastně od toho Charkova takhle ten pás dolů na Záporoží a tady je někde Oděsa, Mykolajev, Krym, že? Takže to se celý vlastně jako odtrhne. A vlastně sponzorovali tam ty různé místní aktivisty. Ale ve finále jediné, kde jim to vyšlo, tak byla teda ta Doněcká a Luhanská oblast, a to ještě ne. Je, pardon, špatně. Jako vlastně jenom takovej jako kousek. Jo. To byly ty separatistické republiky, který a ti lidé skutečně jako tam autenticky, jako se jim nelíbilo, co se děje v Kyjevě a tak dále. Ale pořád to vypadalo, že to zase dopadne jako předtím, vždycky, když bylo nějaké takovéhle. Takže vlastně ten Kyjev ustoupí a řekne jako, no dobře, tak my vám dáme víc teda těch peněz. Jako, jo, a ono se to potom nějak jako vždycky uklidnilo. No jenže do hry vstoupil a mám. Tenhle ten muž, který si říkal Igor Strelkov, pravým jménem Girkin, bývalý důstojník ruské tajné služby FSB, člověk, který si hrál na vojáčky, jako takový ten, jako ty rekonstrukce historických bitev, že jo, a takovýhle, monarchista prostě a tak dále. A ten byl šéfem ochranky jednoho ruského oligarchy Konstantina Malofejeva. A byl to ten, on, kdo v březnu 2014 se svým oddílem přišel do města Slavjansk a vlastně tím rozpoutal válku. Protože on to říká zcela otevřeně, hrdě se k tomu hlásí. On říká, kdyby nebylo mě a mého oddílu, tak by to prostě zase skončilo prostě nijak.
Jo, bylo by pár prostě zmlácených policajtama, jo, prostě pár prostě vypálených baráků prostě od Molotovu, ale pak by se zase jako nic nestalo. Ale my jsme tam přišli a prostě zahájili jsme válku za ten ruský svět, ruský mír. Oni, ti lidé na začátku, nebo značná část zase, jako, jo, tam, ale já si myslím, že třeba jako 35-40% vlastně vůbec nic proti tomu nemělo, protože on se představoval jako důstojník FSB, neříkal, že bývalý, takže oni měli pocit, že to proběhne jako na Krymu. Jo? Že prostě vlastně úplně bezbolestně, jo, prostě najednou tam přijdou ty zelení mužičci, že jo, vyženou ukrajinskou armádu a tím to skončí a oni dostanou penze, jako mají v Rusku. To je to, co se stalo na Krymu. Jo? No jo, jenže to zjevně nebylo součástí plánu Kremlu, který... Takže prostě vypukla plnohodnotná válka. Tady ta fotka je z Doněckého letiště, který byl postavený pro mistrovství Evropy ve fotbale. To bylo 2003, jestli to dobře pamatuju. A je to takový symbol prostě toho zmaru, který tam prostě nastal. Rusové si mysleli, že skutečně prostě celá ta východní Ukrajina povstane a ukrajinská armáda prostě jako se rozloží a dezertuje a tak dále. Jenže se to nestalo. Jednak teda na tom úplném začátku to zachránilo ty dobrovolnické prapory, ale i celý vlastně vzepětí té ukrajinské společnosti, kdy prostě docházelo k naprosto neuvěřitelným věcem, že protože ta armáda byla totálně rozkradená. Jo. A já si pamatuju, že se bavil s důstojníkem vlastně takový jako elitní brigády výsadkový. Říkali, no tak když jsme dostali rozkaz, že teda máme vyrazit na východ, tak jsme šli do těch garáží pro ty naše obrněné transportéry a zjistili jsme, že jenom ve čtyřech jsou akumulátory. Že z těch všech ostatních je někdo ukrad. A zjevně už jako před několika lety. A takže byla třeba, já si pamatuju, jsem sledoval jednu facebookovou skupinu, kde sbírali věci právě na podporu armády, a tak začínalo to prostě teplejma ponožkama a spacákama, protože to taky neměli, a aby o 3-4 měsíce později byla sbírka na zakoupení GPS navigátoru pro nadzvukový letadla. Protože se ukázalo, že ukrajinské letectvo lítá s papírovou mapou. Jo. Takže to byla prostě nesmírně krvavá válka, ničící, ale vlastně během roku se teda ta situace nějakým způsobem stabilizovala. Byť to taky bylo takový jako velmi vachrlatý, tohle to jsou moje fotky, když jsem byl ve městě Avdijivka, kde je největší koksárna v Evropě. A bavili jsme se tam s tím místním ředitelem, což byl relativně mladý člověk, já nevím, bylo 39. A on říkal, no, já jsem jako že po té vysoké škole, tak já jsem pracoval v těch strukturách Renata Achmetova, tam samozřejmě taky patří tady ta koksovna. A tak postupně, no, pak mě teda jako povýšili v létě 2013 a stal jsem se ředitelem jako a říkal jsem si, to je prostě můj kariérní vrchol. Ano, a prostě za půl roku jsem řešil prostě to, jak uchovat ten provoz v podmínkách toho, když sem prostě padaly dělostřelecké a minometové granáty. Protože to je fakt jakoby obrovský prostě komplex, který ještě ke všemu nesmí vychladnout. Jo, tam jsou prostě ty pece jsou vyložený nějakýma s jednodušším šamotovýma cihlama, jo, nebo prostě cihlama, který vydrží vysoký žár a ty pokud jako vystydnou, tak popraskají.
a to je konec. Prostě jakmile to praskne, tak se musí celé to obložení tady těch obrovitánských prostě věcí se musí prostě vyměnit. Takže on říkal, no tak jako taky prostě spadlo se asi 8 raket, v jeden okamžik nám to poškodilo plynovod, takže jsme museli jako improvizovat, jak prostě udržet tu teplotu a tak dále. A já, když jsem tam byl, tak vlastně na okraji toho města, od té fabriky, to mohlo být, já nevím, 3 kilometry, tak tam byla vlastně linie fronty. Takzvaná promzóna a tam se prostě jako normálně střílelo. Dneska Avdijevka je opět na jako totální frontové linii. Rusové se tam pokoušejí jako prorazit, zatím teda neúspěšně. Válka vyvolala obrovskou jakoby i vlnu uprchlíků, protože vlastně ty republiky separatistické vlastně tvořily jenom třetinu těch původních oblastí doněckých a luhanských, tak spousta lidí odtamtud prostě utekla, někdo kvůli politickým názorům, ale především kvůli tomu, že prostě tam jako nebyla totálně žádná, a není dodnes vlastně žádná perspektiva. Odhaduje se, že původně to mělo nějakých 1,5 milionu obyvatel, tak jestli je tam teďka prostě 600-700 tisíc, tak je to možná hodně. A fakt to byly některé naprosto šílené příběhy. Si pamatuju jednu takovou jako velmi jako elegantní paní, která měla, já už jsem ji potkal, když vlastnila v obchod s potravinama, tam kousek od toho Slaviansku, a ona vlastně vyprávěla, že to prostě taková self-made woman, která si udělala nějaké jako finanční zkoušky a ve finále to dotáhla na ředitelku Credit Agricole pro Doněckou a Luhanskou oblast. Její manžel, který taky byl v zásadě jako z poměrně nuzných poměrů, tak ve finále byl šéfem autosalonu firmy Lexus. Koupili si jako nový dům v takovém jako prestižní čtvrti. Problém byl v tom, že ten autosalon byl na vjezdu do doněckého letiště a ten dům byl z opoční strany doněckého letiště. Takže v okamžiku, kdy se tam začalo bojovat, tak oni prostě 3 dny se schovávali v koupelně, protože to bylo jako nejbezpečnější místo, oni neměli sklep. A pak prostě jako pak se jí podařilo dostat ven. A já si na ní prostě vzpomínám jako teďka, protože zase na ten Kramatorsk, kde jsem jí tenkrát potkal, tak tam už se taky jako začíná v okolí bojovat. Takže se to nedovedu úplně představit, jak tak tady těm lidem je. A jak už jsem vlastně říkal na začátku, já jsem se vrátil před vlastně skrom měsícem a půl, prostě týden před začátkem války z Mariupolu. A tohle je budova místního dramatického divadla, kde jsem třeba potkal, to je takové jako místo, jako když v Praze řeknete, jako potkáme se pod Vocasem, tak prostě v Mariupolu bylo prostě potkáme se u divadla, všichni jako samozřejmě věděli, a bylo tam tím taky jako, že tam je ten velký park, že, tak tam bylo jako různý atrakce pro děti a tak dále. No, tak to divadlo vypadá teďka takhle. A já jsem tam měl vlastně sraz s místní historičkou z univerzity, a která jako říkala, jasně, já vám ukážu město, a vodila mě tam a ukazovala mi prostě tady ten dům, a to je unikátní, to je prostě začátek 19. století a to byl nějaký belgický architekt. No, vypadá to teďka trošku hůř, jako, no, ale to, kdyby se opravilo, tak to prostě jako by bylo bezvadný. A takhle mě tam prostě prováděla. No, já jsem se vrátil týden před válkou
Pak začala válka, to jsme se ještě psali. A v okamžiku, kdy byl Mariupol odříznutý a Rusové vybombardovali elektrárnu, tak vlastně se to půlmilionové město, no, s těma velkýma fabrikama, a tam jako zase nahoře vidíte i ten závod Azovstal, který ještě jako jediný nepadl, tak ona se tam, tak prostě se najednou ztratil se všema s těma lidma spojení. Já jsem se s ním prakticky s každým jsem se jako různě psal, co se děje, a o nějakých prostě dva týdny později mi najednou napsala, že už jako se dostala prostě do Záporoží, a o další den nebo o pár dní později mi napsala, že je v Praze. No, tak teďka bydlí s tím tříletým synkem u nás doma, a prostě je to prostě šílený, když si člověk uvědomí, jak město, kde člověk byl, kde jsme se bavili o tom, že jako by to chtělo něco s tou fabrikou udělat, protože to je fakt jakoby strašný znečišťovatel ovzduší, a že by to vlastně mohl být takový turistický klastr, a že teďka se tam staví jako nová univerzita prostě lékařská, a že budou žít prostě z těch jako zahraničních studentů a takovýhle. A prostě dneska se podíváte a vidíte ty domy, okolo kterých prostě jste chodila, a je to prostě úplně celý jinak. Tak, kolik ono je hodin? Já se teda omlouvám, že teda nekončím úplně optimisticky, ale v zásadě jsem vás varoval, že to dneska příliš veselé nebude. Takže já bych teďka spíš dal prostor vám, jestli se chcete na něco zeptat, protože, jako jak už jste asi pochopili, já bych byl schopen žvanět tady ještě jako poměrně dlouho. Už dobré. Ta přednáška se nahrává, tak já vás poprosím jenom, vždycky si počkejte na mikrofon, když budete chtít položit dotaz. Dobrý večer, děkuji za přednášku. Nebude to úplně k tématu, jenom jsem se chtěl zeptat, kdo teda střílel v tom Kyjevě v tom roce 14? Nebyli to lidi poslaní z Moskvy, nebo kdo tam teda střílel? Ne, to byly prostě místní, to bylo jako myslím, že je to i docela jako zadokumentovaný, že to byl prostě oddíl toho Berkutu, což byla taková prostě jako zásahová jednotka, nebo no, zásahová jednotka policie, kterým v nějaký okamžik prostě vydali ostré náboje. A protože tam vlastně jakoby byla jako obrovská konfrontace právě na tom konci února, kdy vlastně ty demonstranti se snažili prorážet ty policejní zátarasy úplně jako bizarně. To byl jako občas jako si člověk jako ťukal na čelo, aniž bych chtěl absolutně prostě snižovat prostě hrdinství jako různých lidí a jako odhodlání a tak, ale to bylo prostě, se tam bojovalo o dvě ulice a přitom o prostě půl kilometru dál a by člověk ani nepoznal, že se jako něco děje, jo, bylo to a jako ta míra iracionality, do který vlastně ten konflikt jako ve finále přešel, a byla prostě obrovská a prostě zjevně někomu jako někdo dostal dobrý nápad, že když už asi prohrávají, no tak ať to teda stojí za to, nebo že třeba je zastraší prostě těmi úmrtími. Samozřejmě to dopadlo přesně naopak, a kdy ten dav jako se akorát rozzuřil a ty ostatní naopak pořádkové jednotky usoudili, no tak moment, jako, tak zase s tímhletím my jako nechceme mít nic společného, a ten režim se vlastně zhroutil během
24 hodin. Jo? Prostě a Janukovič. Prostě, a víme to kvůli tomu, že na rezidenci Viktora Janukoviče v obci Mežihorje, kde si prostě vybudoval takový neuvěřitelně jako kýčovitý, prostě malý zámek v Louvre, tak tam byly bezpečnostní kamery a tam byl, na nich je vidět, prostě, že najednou prostě tam začínají přijíždět nákladňáky a prostě nakládat nějaké cennosti a nějaké bedny jako a mizej. Jo, a že to bylo vlastně 16 hodin, jako, než on definitivně utek. Jo, takže tam to bylo... Jako celý ten konflikt byl prostě do určitý míry absurdní v tom, že prostě šlo o asociační dohodu jako Evropské unie s Ukrajinou, což je prostě takhle tlustý prostě foliant, extrémně technický, prostě o, já nevím, no, zakřivení banánu tam asi není, jo, ale jako veškerý technický normy a tak dále, já jsem nedokázal jsem to přečít, já jsem akorát přečet tu důvodovou zprávu, jo, ale je to prostě věc, která není, kterou máme Evropská unie uzavřenou, já nevím, s Alžírem, s Marokem a tak dále. A ono to celý vlastně sklouzlo ve finále do takovýhle příšerný konfrontace, kdy se to prostě dalo jako xkrát zastavit, ale vždycky z té strany moci vždycky přišel nějaký další krok, který prostě ty demonstrující rozzuřil tak, že prostě že to bylo úplně už jako absurdní. Jo. A problém je v tom samozřejmě, že to soudnictví a obecně prostě ty silové složky ukrajinské tou dobou a ještě několik let poté byly totálně prostě jako rozložený, nikdo jako to nechtěl vyšetřovat vlastně pořádně a ti lidé samozřejmě taky jako často utekli do Ruska a tak dále. A dneska už by to asi ty policajti zvládli, ale už vlastně jako je to příliš daleko a jsou úplně jako jiný starosti. Dobrý den, děkuji za možnost se zeptat, jak se díváte jako novinář na tu formu toho online zpravodajství válečného teda z Ukrajiny, jestli to jako považujete spíš jakoby tenhle ten způsob takového toho vlastně jakoby tlaku v podstatě mediálního na veřejnost teda spíš jako prospívající teda Rusko nebo spíš Ukrajině, jestli mi rozumíte, jako v tom kontextu, že vlastně Evropská unie ani na to teda vlastně není ochotná nebo schopná prostě vojensky zasáhnout, ale přitom vlastně lidi jsou vlastně nějakým způsobem frustrovaný vlastně tím líčením těch válečných zločinů. Tak jak se na to díváte? Děkuji. Tak určitě musíme vždycky mít na paměti, že informační válka je taky válka. A to, co předvádějí Ukrajinci, je toho součástí. A dělají to mnohem profesionálně než ty Rusové. A prostě, když se podíváte na Volodymyra Zelenského, který prostě, z kterého si ještě před prostě dvouma měsícema dělala půlka Ukrajiny legraci, že prostě je to komik, který prostě jako umí akorát dělat přizprostlý forky. A jako teďka, tak to je prostě úplně něco jiného. Jo? Oni samozřejmě oni tím, že vlastně celá ta jako jeho parta přišla z toho showbiznisu, tak oni prostě to velmi dobře vědí. Oni ví, jak používat prostě Instagram, TikTok, pro boha. A je to součástí té války. Jo? Takže kdyby si člověk... Já jsem... Kvůli tomu jsem velmi jako vlastně opatrný na takový ty jako hurá zprávy. To, co vlastně člověk by si asi třeba jako i přál, aby to byla pravda, že jo? Ale prostě jako Ukrajinci opravdu nezabili 16 ruských generálů. Jo? Máme potvrzení 4. Jako,
4 jako není málo. Jo? Generálové by teoreticky během bitvy jako umírat neměli. Že? Jako oni mají sedět někde ve štábu a jako to řídit. Jako ne, ne, aby prostě byli tam, kde by ty, ten protivník mohl trefit. Jo? Ale prostě ne tolik. Jo? Jako ono to funguje i z té druhé strany, z té ruské, protože kdyby člověk věřil tomu, kolik tanků údajně ruská armáda prostě už na Ukrajině zničila, tak v zásadě v Evropě už jako jezdíme tak maximálně na trojkolce, jo? Protože už všechny tanky by byly dávno pryč. Ale ta kremelská propaganda je v tomhle tom zase jakoby odhalitelnější a tupější možná. Prostě jako, že si to člověk na to podívá, říká si, no asi ne, že jo? To asi nebude ono. Jo? Prostě když se prostě náměstek ministra obrany hovoří o tom, že v Charkově měla být biologická laboratoř, kde se vyvíjel speciální zbraň, která by byla jako etnicky výlučná, že by fungovala jenom na Rusy, tak si říkáte, no tak jako... Ty bláho, biologie 6. třída, jo, jako, a když potom ještě jako jedný talk show, jakási prostě madam, která o sobě tvrdila, že je odborník na biologické zbraně, tak tvrdila, že tady ta konkrétní jako zbraň měla fungovat tak, že by vyvolávala odpor k národním pokrmům. A tím jakoby odnárodňovala ty lidi a současně by to sterilizovalo ženy. Jo, no tak to si jako to asi jako tomu jako musíte opravdu hodně chtít věřit. A současně prostě neposlouchat nic jiného než ruskou televizi. Jo. Takže samozřejmě je to válka. Obě strany zveřejňují nejrůznější videa, prostě jak padají rakety a já nevím co. Je potřeba být s tímhletím opatrný, ale myslím si, že ta ukrajinská strana to dělá ad jedna lépe. A především těch jako svědectví je takový množství, že prostě veškeré prostě pokusy, myslím, že to byl Alexandr Lukašenko, běloruský prezident, který tvrdil, že ten masakr v Buče, že to vlastně jako vůbec nebylo, že to jako vymyslela prostě britská rozvědka, že tam navezla ty mrtvoly od někud od jinut a tak dále. A tak to je jako, i kdybychom jako na vteřinu jako připustili, že něco tak šíleného by se opravdu mohlo stát, tak pořád ale vám jako zůstává jako dalších prostě desítky jako měst a obcí, které se často ještě ani vůbec nedostaly do jako nějakých světových médií. Jo. A dcera mýho kamaráda, tak ta, protože bydlela v Kyjevě, tak se svým přítelem, když začalo padat ty rakety a bomby na Kyjev, tak usoudili, že jako radši pojedou jako na chatu do vesnice, ale prostě pouze výjimečnou geografickou blbostí si lze vysvětlit to, že si neuvědomili, že ta vesnice je přesně na trase, kudy půjdou Rusové na Kyjev. Bylo to vlastně 10 kilometrů od toho města Boroďanka, o kterém se třeba už jako ví. Ale prostě to, co se dělo v této vesnici, co ta holka vykládala, jak prostě chodila zamatlaná prostě od špinavýma vlasama v nějakých monterkách, hlavně, aby se jako nějaký ten ruský voják na ní jako nedostal zálusk, jako tak to o tom se vůbec neví. Jo. Takže jako ano, je to informační válka, je to potřeba brát jako s určitou mírou jako respektu a odstupu. Na druhou stranu jako není pravda, že by Ukrajinci vyhrávali jenom kvůli tomu, že umějí jako líp používat filtry na Instagramu. Je to především kvůli tomu, co se tam skutečně děje.
Děkuju. Já bych měla jenom takový dotaz svýš všeobecně k Ukrajině. Z toho, co jsem tady slyšela i ze strany Ukrajinců, tak jsem nabyla dojmu, že existují vlastně jakýsi dvě Ukrajiny. Jedna, ta část západní a pak ta část východní. A že i co se týče vztahů mezi těma lidma, že tam nepanuje úplná harmonie a že existuje asi určitý rozdíl v mentalitě mezi prostě těma západníma a východníma regionama. To je možná můj třeba chybný dojem, ale jestli byste k tomuhle řekl. Ne, tak o tom se samozřejmě napsali jako stohy článků. Samozřejmě, lidi, kteří jsou, já nevím, z podkarpatský Rusy, tak mají trochu jinou mentalitu než prostě, já nevím, obyvatel Doněcku. Protože jako je přece jenom rozdíl, když žijete prostě v nějaký jako vesnici s tisícem obyvatel v horském údolí, a kde máte prostě za sousedy Maďary, Rumuny, Rusíny a tak dále, a nebo když žijete prostě v milionovém, jako relativně bohatém před válkou, městě. A samozřejmě ty rozdíly prostě mezi industriálníma městama právě toho východu a jihu Ukrajiny, kde to opravdu jsou prostě obrovský jako komplexy. Třeba ten Mariupol, tak tam jsou vlastně dvě hlavní železárny a ty ještě před pár lety v zásadě dávaly práci jako polovině obyvatel. To je prostě město, který má 400 tisíc. Takže si jako dovedete představit, že to bude prostě jako jiná zkušenost. Je tam určitě tam rozdíl jazykový, ale ten je takovej, ten je vlastně jako hrozně nepodstatný. Jo? Protože v zásadě nenajdete na Ukrajině člověka, který by prostě nerozuměl ukrajinsky. A stejně tak nenajdete člověka, který by nerozuměl rusky. A to právě jakoby rozdělení Ukrajina 1, Ukrajina 2, a ono se to hrozně změnilo po tom roce 2014. Ad 1, ty jakoby úplně nejvíc proruský regiony odpadly. Jo, Krym, Doněck, Luhansk, tak vlastně odpadly. A současně se ukázalo, že ten vlastně jakoby projekt toho Novoruska nebo těch DNR, LNR, takže vlastně jako vedl jenom ke zhoršení života těch lidí. Jo. A Mariupol, že se teda furt k němu vracím, jo, tak to bylo město, které tamto v tom roce 14 viselo na vlásku. Tam dokonce asi 3 nebo 4 týdny vlastně ty separatisté ovládali město. Jo. A pak teda o tam to vyhnali Ukrajinci, ale stejně potom zase už ty separatisti ještě jednou zautočili a to se teda těm Ukrajincům podařilo jako odrazit ten útok. Jo. Ale tam reálně přinejmenším polovina těch obyvatel v tom roce 2014 bylo za Rusko. Jo, bylo, oni by chtěli, aby to bylo jako na Krymu, jo, ale v zásadě jo, bylo to takhle. Když jsem tam fakt byl teďka před těma dvěma měsícema, tak jsem se snažil najít jako ty lidi, který jakoby podporovali Moskvu teďka. A zkoušel jsem to fakt i jako přes nějaký, protože samozřejmě jako člověk žije v nějaký jakoby bublině, tím spíš, že prostě máte nějaký jeden kontakt, ten vám třeba doporučí nějaký ještě další, ale vlastně se furt pohybujete v nějaký jako sociální bublině. Takže já jsem to zkoušel prostě přes nějaký svoje dávné koníčky, jako jeskyňáře, jako a já nevím, tam domácí pivovarníky, jo. Tak když jsem si říkal, tak tohle to není vůbec politický, že? Tak tam třeba někdo bude. A mně se teda opravdu nepodařilo jako najít jednoho jediného. Jednak teda jako lidi, kteří by nadávali na Kyjev a na Zelenskýho a tak nějak obecně na politiku, tak těch tam bylo jako více než dost. Ale zase říkali, no ale to je jako, to my si to vyřešíme. To je jakoby naše věc. Jo? A vlastně taky hrozně říkali, že pomohla
Jednak teda, že se výrazně snížila jakoby úroveň korupce, především takový tý velký. A současně vlastně tam proběhla reforma jako decentralizace té země, o které se hrozně málo vlastně jako někde psalo, ale je to vlastně nejúspěšnější reforma od toho roku 2014, kdy vlastně daňová reforma, že vlastně ty peníze, které se někde vydělávají, tak prostě většina z nich zůstane jako na tom místě. Jo, protože předtím to bylo opravdu, že 90% daní odešlo do Kyjeva a odtamtud se nějakým způsobem prostě zase jako dostali jako dotace, vrátili eventuálně na to místo. Že? Pro tu vládu to samozřejmě bylo jako velmi výhodné, protože jako tímhletím si oni zajišťovali loajalitu, protože tu dotace jako mohli a nemuseli, že, poslat. Že? A mohli je tu poslat tam, kde jsou naopak na ně hodnější. Jo? Tak takhle je to prostě, že to zůstává na místě a speciálně v tom Mariupolu to bylo vidět jako neuvěřitelným způsobem. Protože já si pamatuju, já jsem byl poprvé v, co to byl, březen 2015, to bylo vlastně po tom posledním lednovém útoku jako ze strany Ruska a to bylo fakt jakoby šílený, jo? Tam ty baráky jako opravdu vypadaly, jako kdyby tam ta válka skutečně byla. Jo? Akorát, že ono, ty baráky prostě akorát někdo 60 let neopravoval. Jo? Nebo jsem tam třeba jel tramvají a to byl jako úplně bizarní zážitek, protože to se nikdy předtím a už asi nikdy potom jako nestalo, že by člověk jel v tramvaji a skrz díru v podlaze se koukal na kolejnice. Jo? Prostě to vypadalo jak... Nevím. Jako. A teďka najednou to zase měli, teďka tam mají prostě úplně super moderní trolejbusy, prostě měli. A bylo to vidět, takže i vlastně tyhle ty lidi jako říkají, no ale tak jako my samozřejmě jako mluvíme rusky a nehodláme na tom nic měnit jako, a chceme, aby jsme měli dobrý vztahy s Ruskem, ale zase jako, že bychom za to chtěli nějak jako bojovat. To moc ne. Jo. Takže ono to rozdělení nedávalo smysl už po tom roce, já nevím, 2015, kdy opravdu ty lidi se začali jako mnohem víc identifikovat s tím státem. Speciálně na tom východě země. Tam vám spousta lidí mi jako řeklo, no tak jako tak my jsme asi Ukrajinci, protože žijeme na Ukrajinu, ale jako nejlepší to stejně bylo za toho Sovětského svazu. Jo. Teďka to má jako naopak to, že jsem Ukrajinec, jako úplně jinou jako hodnotu, byť ty lidi samozřejmě zejména to na východě, to 90% mluví jako výhradně rusky. Že? A teďka si myslím, že to bude ještě mnohem silnější. Protože jako jedna z naprostých absurdit této války je, že prostě je pod heslem prostě ochrany ruskojazyčných občanů, tak se prostě zaútočí na prostě ty úplně nejvíc ruskojazyční města. Jo? Charkov, Mariupol, Cherson. Jo? To prostě jako teďka, co tak vidím, tak samozřejmě je válka, emoce a tak dále, ono se to nějakým způsobem asi sedne. Ale jako nikdo neudělal pro jakoby upevnění ukrajinského národa, co by politického, tolik, co Vladimír Putin. Čas se nám nachyluje, tak já poprosím. Oficiální státní jazyk je ukrajinština. A ruština má status, jak ono se to tak přesně jmenuje, něco jako jazyka mezi etnické komunikace. No, každopádně, funguje to tak, že úřady musí úřadovat v ukrajinštině, ale vy jako občan se na ně můžete obracet v ruštině. Takže jako v zásadě to... jako nemá příliš. A ono to, a i teďka, a to je prostě, i pro ty jako lidi, jako ruskojazyční, to, oni to berou, no tak jo, tak já mluvím rusky, on mluví ukrajinsky, jako lidi o nic nejde. Jo, že a třeba před, já nevím, těma 10 lety,
člověk neviděl prostě, já nevím, někde v hospodě, v kavárně, jakoby společnost, kde by lidi mluvili dvouma jazykama. Jo. Vždycky to jako sklouzlo do té ruštiny, když tam byli lidi. Že jo, já prostě sice ukrajinsky jako perfektně rozumím, čtu prostě literaturu a tak dále, ale protože ještě umím bělorusky, tak se mi to tam vždycky jako plete, takže mluvím jako hrozným patlasy, takže většinou s nima mluvím rusky. A já jsem říkal, tak na mě mluvte ukrajinsky, jako aspoň se to naučím pořádně. No jo, ale už jsme zvyklí, jako vždycky, když prostě jeden člověk začal mluvit rusky, tak oni všichni přešli. Ale teďka už to tak není. Teďka už je to normální. Jo? Takže tam to jako už opravdu nemá jako smysl třeba, ale i já jsem tenkrát v tom roce 15, že mluvil s nějakýma lidma z toho právě mariupolského praporu Azov, že, což jsou prostě jako nacionalisti. Jo, to je prostě krajní pravice. Takový ty fotbalový prostě hooligans prostě jo, s těma prostě vtípkama prostě takhle vysoko skáče můj pes a takovýhle. Jo. A jako nic, žádný lidi, s kterýma by člověk jako šel jako rád večer do hospody, ale prostě oni se, jako, že teda jsou jako hrozný nacionalisti, ale oni mezi sebou se bavili rusky. Jo, tam už to opravdu jako nedává smysl. Tak čas se nám bohužel nachýlil, když tak ty další dotazy můžeme položit ve foaje. Takže já vám děkuju za výbornou přednášku a za účast diskuzi a budu se těšit. Shledanou.